teda, já vám něco řeknu, jo. To je den. Já bych chtěla úvodem něco říct. Vy si možná myslíte, že jsem převlečený Honza Večeřa. Ale já jsem jeho jednovaječná sestra. On totiž mě řekl, Janíčko, šla by si místo mě hrát? Mě je hrozně blbý hrát ženskou. Tak jsem tady, no. No ale já začnu hrát. Mě to naučil. Jsem Doňa Izabela. A řeknu vám svůj tragický příběh. Jo, já vám ještě něco řeknu. Já jsem ten svůj příběh, co vám teď řeknu, poslala do Bravíčka. A vyhrála jsem tenhle čuprvějíř. No, ale to jen tak na okraj. Já musím pokračovat. Řeknu vám svůj... Hele, kam mě to čumíš. Ale na tohle já nejsem stavěná, ti říká. Já jsem poctivá holka. Ale nehraj si se mnou, já hraju ti bálo. Jsem Doňa Izabela. A řeknu vám svůj tragický příběh. Hele, ale to už je fakt harašment tohle. Říkám ti naposled, neštví mě. My to chceme někam posunout tady. S klukama a s holkama. Takže, jsem Doňa Izabela. A chci vám říct svůj tragický příběh. Vášnivě miluji Armanda. A Armanda. Vášnivě miluje mě. Teda ten Armando, jo? To je vám kousek. Já jsem ho potkala na pláži, víte, on tam tak stál. A mě úplně zněla v uších taková ta skladba. Stál tam on a možno chcel být mojím snem. Já jsem totiž dobrá zpěvačka, já jsem to musela vplatnit. Ale já to posunu. Jsem Doňa Izabela. A řeknu vám svůj tragický příběh. Vášnivě miluje Armada a on vášnivě miluje mě. Ale miluje mě také Julio. Já vám řeknu, ten Julio je hodný chlapík, ale on má úplně nervy v kýblu. On je nervní prostě. No jo, ale další věc. Je tu i moje přítelkyně Doňa Soňa. A ta miluje zase Julia. Hele, orientujete se, jo? Miluju Armada, Armando mě. Pak je tam Julio, ten miluje mě, ale Soňa miluje Armanda. Kdybyste tak znali Soňu. Hele, tamhle jde. Já jsem Doňa Soňa a ty mi chceš přebrat Julia. Ale má přítelkyně drahá. Jsi má nejmilejší přítelkyně. Jak bych ti mohla chtít přebrat Julia? Jsi pěkná fuchtle a coura a kůr domácí. Já že jsem slepice! To teda nejsem! Kdo seš? Můj rozmilý Boží, stůj při mně. Já věřím ve tvou spásu a doufám, že to dobře dopadne. Tato strašná a zatekrytá tragédie. Počkej. A je tvá skaverka? Ne, ještě nevěřil.
Víš, jak je naše vlast veliká? Ne. Naše vlast je veliká 504 728 846 742 a půl metru čtverečního, ano. Je tvá láska taky tak veliká? Zajisté. Ano, minimálně o setinu větší ještě. Výborně. Lukas? Ano. Jsem myslel, že básničku. To je krásné. Říkanku? Písničku. Předvedeš nám tady. Ano. Izabelo, tebe bych chtělo. Moje tělo. Miluji tě. Měj mě ráda. Miluji tvůj obličej. Mákáš tam ráda. Krásné, krásné jsme. Opravdu krásné. Get them.